Baněk. Dobrý večer. Dobrý večer. Já ti nalivnu vodu. Tak, to je jediné, co tady nabízíme. To je nádherný. Jestli jsi něco přinesl, taky si to potom odneseš? Já vím, na co narážíš samozřejmě, že ti občas někdo něco přinese ukázat, že jo? Pochlubit se, zapířit se, jo? Většinou vždycky. A pak to vždycky třeba odnese. Třeba před chvilkou mi ukazovali CDčka dvě nový, hele. Co to máš za krásné knížky? Ne, tak... ty ti taky nenechám, ale... Jasný, já jsem zvyklý. Hele, tak já nevím, kde začít. Co bych ti... Dobře, tak začneme asi od té... Nebo takhle začneme. Roman Baněk je člověk, který vydává kuchařky. Snažil jsem se dopočítat závěrečné číslovky, asi u 16 jsem přestal počítat. U 16 kuchařek. No, kolik jsi jich vydal dohromady? Kolik jsem jich s Janou napsal? Ty jo. Já myslím, že tahle je 19. ale no tak to si... jsem skoro těsně předprkl. Počkej, já si nejsem jistý, jestli 18. A teď to je jedno, no. Hodně kuchařek? Hm. Když no. Hodně, já mám doma některý. Tak to jste vy, kdo je máte? Mm-hmm. Všechny. Mě furt ty všechny chybí. Chybějí, že jo? Je fantastické. A takhle vaříte podle nich? Aha. Aha. A děti to, podívej se, jak děti vypadá to jedí? Jedí. Jedí. Všichni to jedí a chválí si to. Roman s oblibou tvrdí, že píše jiné kuchařky než ostatní, protože podle těch jeho se dá vařit. Tak když tady mám člověka, pravda, který tu knížku má doma, což je první, který ho potkám, tak se ptám, dá se podle nich vařit? Dá. Dá, dobře. A výborně je to nádherně napsaný. A jako ještě navíc... Nepotřeba, aby kuchařka byla napsaná, jak kdyby ji napsal. Já tady nemusím být. Ještě navíc teda, tam jak já bydlím v Německu, tak tam máme takovej supermarket, kde se ženete vlastně úplně všechno z celého světa potraviny. Takže tam není ani problém cokoliv nakoupit a všechno, co jako tam je, tak se dá jako krásně uvařit. Já to fakt doporučuji. Přesně podle scénáře, vážení přátelé. Ne, ale tak jednou tě někdo chválí. Někdo podle tvý knížky konečně nebuďte váří. Nebuďte skromnej. Nebuď slušnej, ale... Poslední... Ano, v mládí jsem býval poněkud namyšlený, teď už jsem ale bez chyb, jak říká můj ano. Kamarád Toníček. Snadno a rychle, tři. Ano, něco jako je... rychle a zběsile sedm. Ano, rychle, velmi správně, velmi správně. Jednoduché recepty pro každý den. Ano, správně. A dál třeba, kdybyste nám k tomu něco řekl. Tohle, tohle je vlastně naše poslední knížka, s který jsem teda málem omdlel od začátku až do konce. Protože když jsme začali vlastně před 10 lety, jo, před 9 lety, když jsme vydali ty poklady klasický český kuchyně, jako to, ten Evergreen, tak to bylo šíleně jednoduchý. Jo. Dokonce tu druhou Kouzlo kuchyně Čech a Moravy jsme uvařili, nafotili a připravili za 3 dny a 2 noci. To jsme byli ještě mladí a nechodili jsme spát, jo. Mm-hmm. Ale a tuhle jsme dělali už, pán, jo, 3 neděle. Tak to je dlouho na celou kuchařku. No počkej, ale potom to Jana jakoby na hrubáče přepíše, že jo, a pak se dlouho čeká, než mistr sedne, že jo, doladí to všechno. Můza přijde. Jo, a pak to trvá teda zase asi, já nevím, 2 měsíce nebo 3, 4. Člověč. Jo, 4 měsíce. No dlouho. No prostě dlouho to trváš, to napíšeš? No, ne, natrápili jsme se teda hodně, ale je ninaná či naná. Ale hele, takhle. To vypadá krásně, potom nechám kolovat v zákulisí. Pro všechny případy. A jo, tak já ti dám. Ne, já jsem jí chtěl ukázat, ale nechám jí kolovat až zákulisí. Tak ty si to před národem necháš ale... jako by ověřit, že jí dostane, že? Ne, to... A máš všechny moje kuchařky. Počkej, hodně. Ale ještě jsem nezačal vařit. No, moment, to je důležitý, ale tuhle to já ti dám. Nemusíš jí kupovat, jo. Dobře, krásný, ale... No, moment. A já! A když jsme domluvený, já teďko říkám, že mu jí dám, ale dostanete jí. Počkej, já se chci najednou zeptat. Jenom ty jsi jich napsal 19. Pak tady máš Polreicha, pak tady máš každýho skoro, kdo vaří. Jak se může knižní trh uživit takovou spoustou kuchařek? Dokonce oddělení kuchařek, myslím, že dneska větší než oddělení memoáru, a to je co říct. No, a to jsem ještě nenapsal. To, jasně.
Rád ti to bude, to bude velký. Ne, jak se může uživit tolik kuchařek? Hele, já nevím, jak se může uživit tolik kuchařek, a tak ono jich není, když těch titulů vychází nějakých 700 ročně, tuším. Nebo... Jenom 700 kuchařek ročně. A tak to jsou reprinty různý a to, ale já nevím, tak stačí to dělat asi... Dobře, no, nebo já... Jo, takhle. No dobře, tak... No počkej, tak... Proč bych si měl koupit snadno a rychle 14? No moment, tak snadno a rychle 14 by si měl koupit především jako kuchařskou knihu v oddělení kuchařek, pokud ti třeba nějaký tvůj kamarád nedá. A... Pochybuju. A... Ne, a ale to asi ale počkej, jo, ne, ono to... ale... Ale tady je zásadní jiná věc, jo. Ono, aby se to nepletlo, tak to najdeš v oddělení kuchaře. Ano. Ale tuhle s tu kuchařkou, stejně jako její předchozí dvě sestřičky, snadno a rychle 21 a snadno a rychle minus 5, tak ty jsem nenapsal kvůli receptu. Víš? Ty píšeš kuchařky ne kvůli receptu? No, ne, tuhle řadu, snadno a rychle. Jo, takhle. Jo, Možná jsem blbý, ale můžeš mi vysvětlit, proč to píšeš? No, já ti to vysvětlím. Tahle řada je mnohonásobně důležitější kvůli velmi silnému edukativnímu příběhu pana Panáčka. Dobře? Dobře. Já vím, že jsi přitom pil, ale... A ty máš ode mě ty knížky předchozí. Jednu máš už dokonce 5 let. Pana Panáčka jsem si asi nevšiml, že tam je... Já tady vidím plněné španátové rolky. Moment, já ti to vysvětlím. V čísle 1, snadno a rychle, někdy před 5 lety, nenadechuj se to... Tady je vodečka. Ale to tady jsou příběhy 2, jo. V čísle 1, snadno a rychle, najdeš pana Panáčka, který se tak různě prochází tou knížkou a cvičí tam a blbne a já nevím, lyžuje a lítá s balónkama. No jeho tam, já nevím, asi 24 obrázků. Ty to nevíš? Jo, pamatuju si to. Takže víš i proč jsme ho tam implementovali, pana Panáčka, do té jedničky. Takový krásný dekorativní prvek, třeba tady sedí na mrkovém salátu. Ale to odpočívá, počkej, to je něco jiného. Odpočívá Panáček na mrkovém salátu. Ale on odpočívá kvůli jiný věci, protože byl unavený, to já ti vysvětlím. Ale tak počkej, podívej se mi do očí a řekni mi, proč je v té jedničce ten pan Panáček. Já ti to vysvětlím. Ona si tu knížku do mě půjčila, paní Pecková. No, já ti to vysvětlím. Nevrátila do dneška, víš, jsem už to nečetl. Pak jsem chtěl. Ano. Jo, proto tam je. Proto je pan Panáček, ne paní Pecková. No jo, jsem, protože jsi to chtěl. Jo, ale ve dvojce, pak jsem šel do sebe a říkám, takhle to nejde, že jo, my musíme něco předat novým generacím. No. A jak jim to předat, jako aby to bylo silný, rozumíš, jo? Takže jsem implementoval do Snadno a rychle 2 velmi silný, intenzivní životní příběh pana Panáčka. Chceš ho slyšet? Povídej. A je tam paní Panenka taky? Nějaká Panenka tam bude? Ne, to je genderově nevyvážený, ještě to takový zastavit knihy. Moment, klid. Jo, tak dobrý. Je to všechno... Chodně jsem s toho chtěl vařit, ale... Navíc je to všechno malovaný černou barvou, že jo? Ale... No pojď, pana Panáčka. Dobře, pan Panáček ve dvojce. Tak poslouchej. Kuchařská kniha, snadno a rychle 2, Vaněk Vaňková. Pan Panáček je sám, poznal smutek, samotu a strach. Jo? A teďko tam sedí, pak jde vyvenčit pejska do parku a potká dívku. Moment, já se fakt bavím o kuchařce. A potká dívku. A teď to jakoby... Hej, panenku, to je kuchařtější. Ne, počkej, potká dívku. A teď láska jakoby, a protože je to gentleman, jo, rytíř, takže ne, kotě, mě takhle chce nezbalí, že jo. Odejde domů, zasije semínka a zalejvá je. Vyrostou mu kytičky, on je utrhne ty kytičky a jde požádat dle etikety, jak u Guta Jarkovského, rozumíš, nebo u Ládi Špačka, poklekne a požádá dívku o ruku. To je všechno v té dvojce. A víš, co ona řekne? To si dneska... Moment, počkej, moment. Ona řekne, víš, co řekne? Tuším mě někde u nějakých cuketových bramboráků, tu řekne. Řekne, ano. A mají svatbu. Protože, a tam je potom svatební menu. Ale není, ne. Vyprdni se na jídlo v té kuchařce. A mají svatbu, rozumíš, jo? Mají se rádi, protože mladí se dneska nechtějí brát, já to nechápu, jako to jsou takový ty uličky za ní. A to já jsem se vdávala několikrát, ono mě to baví.
Ano, ale tak to já taky jsem se to... Já jsem si vzal jednu ženskou dvakrát, to je bez rozvodu. To je jo. Taky ale hezký. A my jsme taky spolu asi 28 let a všechno jí odpouštím. Jeli. Ale promiňte, jenom já se k tomu vrátím. No, a, tak no. Pojď, no. A teďko jsou spolu, mají svatbu, rozumíš? No. A pak se jim narodí miminko. Ještě, tam je jediný průšvih, protože jak já to píšu s Janou, tak tam ona je těhotná, rozumíš? Ale ta panenka. Panáčková je paní těhotná. Panáčková je těhotná. A jaba se jí to asi stalo, že? Jo, to Janíška mě říkala... Někde mezi cuketovým salátem na Janíčku. Já jsem neříkal kde, jo, já jsem říkal jak se jí to mohlo stát, rozumíš? No a Jana řekla, že to tam nebude, ať to rodiče vysvětlí dětem sami, takže jsme zase zpátky u pestíku blizené, já nevím čeho. No prostě pan Panáček místo v obrázku, který tam měl být, tak tam kouká daleko hledem na nějaký sendvič. No to Jana, já nevím. Jo. No a mají se rádi a potom spolu vychovávají chlapečka, jo. A tím končí dvojka. A bacha. Tyjo, začínám. Trojice. No. To pokračuje. Jaký Ježíš, kdo to tady... A kolik mají dětí teda v té No už mají dvě ve trojce. Že jo, ale je to aspoň holka teda, aby to nebylo mají kluka a holku. Tak patriarchální, dobře. A co, jako tak... Dobře, tak ne, já můžu no, za to, jako... co se jim narodí. No to teda ne. Můžete, když to... Přesně záleží, co skříží, že jo? Já, no, ale tam je důležitá jedna... Vepřový vůček se svou omáčkou. V jedničce a ve dvojce mám předmluvu. Rozumíš, já mluvím k těm milionům, desítkám milionů čtenářů našich týhle kuchařky, těhle kuchařek. A víš, co se tam děje? Ve jedničce je normálně ležerně pan Panáček takhle opřenej o mojí botu. Jo. Ve dvojce, jako kdyby ho to nezajímalo, si čte noviny. Wow. A víš, co se děje tady? Nechci to snad ani vidět. No ne, počkej, já ti to ukážu. Aha, podívej se na to. Malej Panáček je sprayer a sprayuje mi botu, chápeš to? Tak asi nosíš dlouho už, no. Počkej, teď si budou lidi myslet, že jsem úplný magor, jo. Myslíš, že až teď? Teď jsem to nebyl. No někdo to ví další dobu. Ne, to je hezký, takže prosím vás, dochcete na dobrou noc něco pro děti. Kuchařka rychle a snadno tři. No počkej, a ty nejenom píšeš kuchařky o panu Panáčkovi. Ne, já píšu i jiný, tohle je mimořádný příběh, který... No ale já ti teďko nebudu říkat, co je v té trojice, protože to je velký. To mi neříkej, to už začíná být strašně... Nejsme ještě před desátou. To je velký. Ale ne. Přesně, že jo, já už se taky začínám bát. Cukety tam lítají. No ale ty zároveň sbíráš kuchařky. Mm-hmm. Sbírám kuchařky, sbírám starý český kuchařky a... Retigovou máš? Jako... Jo, já ji mám celou. Jako kompléto. Jako všechny vydání. Jo, tak... Hele, tady máš jedničku, já vím, že jsi chtěl vidět, tak... Chtěl, protože všichni říkají, že vaří podle Retigový. Vařil jsi někdy podle Retigový? Dobromily? Retička je úplně úžasná, že to je velká spisovatelka 19. století vedle Václava Pacovského. To byli nejúspěšnější autoři vlastně celého 19. století. Jo. Ale podle Leny se dneska vařit samozřejmě nedá. To je takový ten mýtus, který se říká, jako já vařím, že jo, podle Retigový. Taky to začíná jako na R, že jo, ale dneska se vaří podle někoho úplně jiného Honzíku. Až se k tobě dostanou další knížky, tak je to na R, jako ona byla Retigová, já jsem Roman, jo? No, ale tak tohle je první vydání z roku 1826, úžasný. Ale... Vezmi půl debrů telecího. No jasně, a tam je, ona používá ještě loty, že jo? Loty másla. Tak asi ty to samozřejmě víš, že jo, kolik je lot másla v roce 1826, ne? Pamatuju, kolik jsem za to platil a... Ne, o tohle to nejde, jako kolik si platil, tak tam záleží podle toho, jaká byla sezona, že jo, ale kde jsi to kupoval, že jo, to je samozřejmě, ale lot byl, tak to snad ví úplně každý Jasný. Malý dítě, že jo, pražský lot byl nějakých 16,2 gramů, vídeňský lot byl 17,5 gramů, že jo. To je zajímavý, zatímco třeba ruský lot to bylo jenom 12,7 gramů, chápeš? Jo, krásný. Jo, no dobře, tak 1826 Magdalena Dobromila Retigová vydala svoji první knížku, ta, co přežila vlastně, dostala se do Síně slávy pomyslný, v češtině.
o rok později vydala v němčině, ale ona by ji vydala už v roce 1821, kdyby se nestala chyba. A ona taky, jakoby, když zjistila, že to frčí, ta její knížka, tak se nakrknula a v druhém vydání už práskla, jako, že co se stalo a jak se to stalo. Protože ona ten rukopis vzala a poslala ho do Hradce svýmu, do Hradce Krále, svýmu nakladateli, víš, Pospíšilo. Ano, knih třeba nakladateli. No, tiskařovi. A ona tiskla u Pospíšila, to snad ví taky každý, že jo. Kde jinde bys ty doby chtěl taky, že tiskařovi? No ne, právě jo. No právě, ono to šlo ještě. No a to ti řeknu. A ono se ten rukopis úplnou náhodou, a neví se přesně jak, dostal do ruky jinému hradeckému vydavateli, ano. Tiskaři. On se jmenoval Lansraf. Jo. A on ho normálně čmajznul. Už jo. Tehdy jo, se kradlo. No, tehdy se ještě kradlo. Tehdy ještě. Jo. To je národní obrození. Že? Jo. Tak, no a on vydal ten její rukopis, vymyslel kuchaře, nebo kdo to vydal, jmenoval se Antonín Kuperius, mu začal říkat, a vydal vlastně 1821 svoji vlastní kuchařku. A proto, když otevřeš toho Kuperia na první stránce, recept na černou polivku, první věta, že jo, vezmi dvě libry hovězího masa, aha, první věta v retičce, černá polivka, vezmi dvě libry hovězího masa. No a ono se s ním jakoby potom soudilo. A já mám pocit, že tenkrát jakoby ještě nefungoval úplně dobře autorský zákon a já nevím, co všechno. Ale prohrála nějak ty soudy, nebylo to úplně nějaký celý veselý. Něco snad jakoby někde zvítězila. Nicméně... Pardon, jenom nekecá, jo. Polívka černá, vezmi dvě libry hovězího masa. Pokračuje to polívka bílá. Tak samozřejmě, že... Polívka žlutá se zeleně. Ale tak já mám ve sbírce daleko zajímavější knížky. Jo. Třeba? No, dobře, tak celou dobu mě říkáš, jestli ti ukážu takovou tu úžasňáckou věc. No, máš nejmenší kuchařku na světě, tak se pochlup, no. Já, nebo ty jsem nechtěl počít. No tak dobře, tak... Je hodně malá. Příbrnou staníte. No... Ne, tu jsem vám dal, to je jiná. Já vím, ale jako já, kdybyste ji schánili, já vám ji půjčím. To já ti musím vysvětlit. Já jsem dal... Ty jsi to poslal někomu a možná... Ne. Já jsem potřeboval koupit jednou na eBay asi před 5 lety něco jiného a omylem jsem se jakoby přemáchnul a odklik jsem něco jiného a přišlo mi 50 takhle malých stříbrných kuchařek. 50. No, ale... Já mám jednu z nich. No, ale jste první, komu jsem to dal. No, jasně. To má tak někdo štěstí. Tak Vaňkova stříbrná... Hele, no. Dobře, já počkej. Těhle z těch, ona je taková mysteriózní, jo. Protože všade ji najdeš, všade ji můžeš koupit a nikde není a nikde ji neseženeš, jo. Jedině v Německu jsem ji teďko viděl někde nedávno a když jsem ji chtěl koupit, tak nebyla, jo. Tak takhle to vypadá, to je, vidíte, ono jich je, já nevím, 6, 7, možná 10 na světě. Jedna je v Olomouci, tady u nás. Ano. Jedna je ve Vídni uložená. To je reklamní předmět vídeňského pivovaru. Jmenuje se to nejmenší kuchařka na světě. Vídeňská kuchařka, jo. Je tam 100 receptů, krásný vídeňský kuchyně, kachničky jsou tam. Je tam až štrúdly. Jo, je tam vždy dobře. Je tam a tady už to vidím, že? A ona jakoby proběhlo to různýma světovýma aučníma síní. Jo, počkej, já ti ještě ukážu. Já mám tu samou ještě jednu z těch šesti dochovaných. Takže ti nebude jedna chybět. A já ji teďko vezmu a naskenujeme ji, protože nikdo to ještě neudělá. Dáme ji volně, přeložíme to. Nevíš o někom, kdo by uměl německy? Jako dobře třeba vařit si kuchař němenu. Nic, já to někde nechám přeložit. Co ty si vařil jako nejpodivnějšího tvora? Není to tak dávno, co jsme vlastně s Pavlem Soukupem točili nádherný pořad, který se jmenuje Zmlsaný dějiny. Mm-hmm. A tam jsme vlastně přivezli z Británie veverku a v tom prvním díle jsme zbaštili veverku. To bylo nádherný. A člověče, jako stahovat veverku...
Je to takový jakoby menší králík, tak něco mezi, já nevím, takovou, jo. To mě zajímá. Křepelkou, víš, jak, když to stahuješ. Jo, jestli. Myslím, jo. Ale ostatně tam to můžeš se na to podívat. A jsi říkal, že jsi to viděl, jsme se viděli. Něco jsem viděl. A mezi ochránci zvířat máš hodně přátel? Tu veverku jsme samozřejmě snědli. Jo, dobře, tak tady to vyvolalo panik, že jo. Ale musíš si uvědomit, že ještě v 50. letech se tady veverky běžně jedly. U nás. Musíš si uvědomit, že slavný lahůdkářství Lippert ještě během, já nevím, ve 40. letech, že jo, tak to je nabízelo. Jo. No a ve světě se jedí veverky, tak jí za 5 liber koupíš a je a to něco jako... A babičce se jedla přece, ne, tam v tom... Jsme vlastně úplně zaostalí. No a babičce to je že tam ta chudina prostě ty veverky jedla. Ale proč chudina to jedla i šlechta, jo? Ne, ale tam v ty knížce to je, že to... Že to tam jedla, to jedla chudina. Tam to jedla chudina. Prostě. Jo. A dobrý to je, jako veverka dobrý. Hele, je to lepší, myslím si, že než had. Takhle, to si nedá bez vysoký srovnání. Ale je to taková v podstatě jakoby jednoporcovka, jo. Jednohubka taková jenom. No to ne, jako to není jednohubka, ale jo, když k tomu dáš brkaši nebo něco zajímavého, tak určitě to stojí za to. Radí Roman Vaněk. To si můžeš vzít. Můžu? To si můžeš všechno vzít. Tak děkuji krásně. I tu vodu. Ať si to, já ti tady ještě poleju ty tvoje zásní knihy a to by se to nebude líbit. Dobrý den, čtenářko. Ale ne, že se tam budete vykecávat o receptech. No konečně to je zajímavý.